HBO uvádí. Láska pod hvězdami. Doháje, to je průšvih. Emily? Už jen 20 minut. Kde jsi tohle našla? Ještě nemůžeš nosit maminčiny šperky, tak to dej zpátky, prosím tě. Nechci to nosit. Jenom to chci mít. Já vím, ale ještě s tím počkej. Promiňte. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Dal jsi do tašky tu svačinu? Raz, dva, tři, čtyři, pět. Víš, že takhle jsem začal kreslit mapy? Jo, jako kluk jsem počítal dlaždice na chodníku, abych nakreslil mapu v měřítku. Kdybychom kreslili tuhle ulici, s čím začneme, víš to? Počátečním bodem. Přesně, pevným bodem, který se nemění, ukotvením. A kde bude ten náš? Co třeba ten žlutý dům? Skvěle. Další orientační body? A co tyhle lampy? Výborně. A jak zjistíme vzdálenost mezi těmihle body? Spočítáme kroky mezi lampami. Přesně. Počkejte, ale... No tak! Těšíš se do školy? Ahoj. Takže 5, 4, 3, 2, 1. Teorie citové vazby má společné prvky s konceptem permanence objektu. Když dítěti ukážete míč a potom ho schováte za zády, dítě neví, kam ten míč zmizel. Ví jen to, že míč zmizel a nikdy se nevrátí. Dokud nepřijme koncept permanence, tak bude zmizení míče pro dítě traumatické. Jak bylo ve škole? Co jsi zažila nejlepšího? Nic nejlepšího nebylo. Aha, a co bylo nejhoršího? Tak jak se dnes máš, Emily? Dobře. Jestli chceš postavit hrad, měl by mít vyšší zdi. Tyhle zdi přežijí nápor nepřátelských šípů. Ale ať si stráže dají pozor na králíky. Tímto tedy křtím tyto vitamínové hradby na hrad mrkvov. Až s níž to kuře budeme stavět dál. Platí? Tak. Dík, že jsi dneska přišla. Sice je to roztomilý, ale lidi si nevystavují vlastní fotky. To je fotka mého kocoura. Pan Čičikov tu vypadá obzvlášť elegantně. Tak to není jeho zásluha. Je fotogenický. No ano. Jak pokračuje diplomka? To je všechno? Rovnou k věci? Žádné, jak se máš? Ale v našem vztahu už jsme se posunuli za fázi tlachání, takže bych rád věděl, jestli už máš nějaký nápad.
Definujte nápad. No, vzdělání by mělo směřovat k nějakému zakončení. A ten konec už je tady, má drahá. Ty už si musíš vybrat nějaké téma pro svoji diplom. Přišla jsem na přátelskou návštěvu. Já jsem přátelský, jsem lásky plně tvrdý. To má poradce být. Vedl jste mou práci z angličtiny. Teď studuju psychologii. No, to máš pravdu. Tohle je tvůj třetí obor, je to tak? Jak to, že nevedeš takovýhle rozhovor s vedoucím své diplomky z psychologie? Protože mi říká strašné věci, jako že si musím vybrat téma diplomky. Vždyť se ti líbila vývojová psychologie, proč neuděláš něco s dětmi? Děti jsou fascinující. Proto žádné nemáte? Kdybych měl malé děti, jak bych mohl mít čas na všechny ty přerostlé, jako si ty, které ignorují mé rady? Dobře, dobře. Co mám teda dělat? Moje neteř učí ve čtvrté třídě. Navrhuju ti, abys teď za ní zašla, pozorovala její třídu, no a třeba tě to přivede na nějaký nápad. Spíš budu muset hrát nějakou míčovou hru. Proč ne, nic s tím nestratí? Tak už to víš? Já myslím, že je to... Tenhle? Ano. Dobře. A teď zkus najít tuhle. Tak jo. Hodně štěstí. Dobrý den, vy jste Beka, že? Omlouvám se, ale ujel mi autobus. Tak co teď? Co mám dělat? Slečno nebo paní Gottfriedová? Prosím, říkejte mi Amy. Víte, strýček mi říkal, že tu hledáte inspiraci. No, možná. Moje diplomka je ještě ve fázi zrodu. Ale možná bych mohla být něco jako vaše asistentka. Začala bych tím, že budu pozorovat. Platí. Vážně? To je celé? Žádný pohovor? No, strýček Volt o vás moc hezky mluvil a mně se pomoc hodí. Tak co třeba od 10 do oběda? To by bylo skvělý. Děkuju. Tak můžete začít hned. Hrajeme hru Detektiv biolog. Děti musí identifikovat a nakreslit 5 různých rostlin. Bezva, kouknu se, kdo mě potřebuje. Dobře, díky. 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 80. Co to děláš? Neboj se, nejsem cizí. Pomáhám paní učitelce. Dělám mapu. Vážně? To je zajímavé. Můžu se podívat? Neměla byste spíš chtít, aby dělala detektiva biologa? Na dospělosti je dobré to, že si děláš vlastní pravidla. Takže nejdřív mi ukaž tu mapu. Je tak podrobná. A tahle čísla po straně, to je měřítko? Můžete mi ji vrátit? Ještě tam nemám tyhle strony. Tak pokračuj. 86, 87, 88, 89, 90. Je otevřeno. Měli jsme něco v plánu? Ne, ale už jsem tě pár dní neviděla. Promiň, Ember, jsem zahrabaná ve škole. Já jsem taky pořád zahrabaná v tělocvičně, ale být zahrabaná je stav myšlení. A nejlepší způsob, jak se z toho vyhrabat, je pustit se do makaronů se sýrem. Skvělý. Je to mámin recept. Lepší makarony si nikdy nejedla. Tak, to je něco. Mě vždycky utěší. A možná bys potřebovala utěšit, když ses rozešla s Jacobem. A jak víš, že jsme se rozešli? Prosím tě, Beko, už je to půl roku. A to je průměrná doba tvých vztahů. Jenže my s Jacobem vždycky byli jen Jacob a já. Ale někdy my. Taky chci říkat my. Pomůžete mi s matikou? To není moje silná stránka. Je to matika pro čtvrtou třídu. To není matika? Žertuju. No tak mi to ukaž. Tohle znám, takže teď nejdřív musíš zjednodušit ten zlomek. Vidíš, to je ono. A máš to? S Kelly Carey a Alishou jsme nejlepší kamarádky, děláme všechno spolu. Brian M, Brian S a Brian D jsou nejhezčí kluci. Ale Brian B, ten vůbec není hezký, i když je to Brian. Jen je nejlepší ve sportu a sama má trpasličího jezepčíka Orsna. No a co Emily? Skoro nemluví, co jí umřela máma. No co tak, je? Kam to jdete? Ještě jsem vám neřekla o všech. Jak se máš? Fajn.
A víš co? Je to hloupá otázka. Lidi čekají, že řekneš fajn. Takže tě ani neposlouchají. Tak příště, až se tě někdo zeptá, řekni něco, o čem budou muset přemýšlet. Třeba, když jsi smutná, můžeš říct, jsem jako splasklý balón. Když jsi veselá, můžeš říct, jsem jako den na pláži, což mluví samo za sebe, co je lepšího než den strávený na pláži. Ten, kdo se tě zeptá, jak se máš, bude o tvé odpovědi přemýšlet. Protože jsi neřekla, je mi fajn, jak to čeká. A bude ti naslouchat, jako to nikdy předtím neudělá. Chápeš? Jsem Beka. Včera jsem ti to neřekla. Ahoj, Beko. Jsi jiná. A je to dobře? Je. A taky hodně mluvíš. Jsi jako dítě. Líbíš se mi, Emily. Rozumíš mi. Budeme kamarádky? Jo, budeme. Fajn. Jaký byl den? Jako den na pláži. Cože? Jako den na pláži. To zní hezky. Tak ses měla dobře? Mám novou kamarádku. Jmenuje se Beka. Je s ní legrace. To byl skvělý den. Co kdybychom si s Bekou vyšli? Co třeba ve čtvrtek? Řekni Bece, aby se zeptala rodičů. Dík, tati. A když už mluvím o dětech, byla jsi v Amyně třídě, podařilo se ti najít inspiraci? Ne, nemůžou za to. Děti jsou skvělé, ale štve mě, že jsou tak dokonalé. No, vždyť přece nemusíš psát diplomku o nějakém problému. Co třeba dynamika jejich přátelství, nebo hierarchie v kolektivu, nebo já nevím. Jo, možná. Je tam holčička, Emily Williamsová. Je mi jí líto. Prožívá hrozné období. Zemřela jí máma. Amy říkala, že jsou to 2 roky, ale je to ještě citlivé. Tak to vás spojuje. Moje nezemřela před 2 lety. Tak jsem to nemyslel. Nicméně to není nic, o čem by se dalo psát. Víš to jistě? Žádná inspirace, žádné nápady? Ne, to je... ne, tohle téma není nic pro mě. Ale četla jsem si u vás ty časopisy a viděla jsem, že vám zas něco otiskli. Byl to jenom malý článek o finském původu jazyka elf v Tolkienově Pánu prstem. To je tedy záživné téma. Můžeš si ze mě utahovat, jak chceš, ale já píšu o věcech, které mě ovlivnily. Také bys to měla zkusit. Tak zatím. Zmrzni! Honem, pojďte mě rozmrazit. Emily, pojď si hrát. Já nevím, že jsem zmrzla. Nechci si se mnou ve čtvrtek vyjít? A můžeš říct ne, jestli nechceš. Ráda s tebou někam půjdu. Už jsi byla v Jacksonově zmrzlinárně? Já to tam miluju. Já taky. Takže ve 4. Počkej, nejdřív mě rozmráz. No tak. Tohle není fér. Děti! Už jste se cítili jako Sisyfos, co tlačí balvan do kopce? Nech mě hádat, ujel tě autobus. Vás už nepřekvapím. Ale mám mraky otázek. Ta holčička, co jsem o ní vyprávěla, ta Emily, pozvala mě na odpoledne. Byla tak milá, nemohla jsem jí odmítnout. Je v pořádku, aby asistentka učitele šla někam se žákyní? Proč myslíš, že tě pozvala? Je se mnou zábava. No tak s ní jdi. Ale pospěš si, jdeš pozdě do školy. Vás opravdu nepřekvapím. Není jedna z nich Beka? Ne. Tamhle je! Tati! To je Beka. Ahoj. Jsem táta... Emily, táta... Nate. Promiňte, Nate. Asi jste čekal malou holku. Jsem asistentka v její třídě. No jistě. To nemá vadit k vám mý a bon až. Tu dít kvěláš esmo a number papá.
Jakou máš nejradši? Já čokoládovou nebo žvíkačkovou? Je těžké se rozhodnout. Myslím, že nejjistější bude objednat si zmrzlinovou lavinu. Ale lavina je tak obrovská. 20 kopečků, ale když je sníme, dostaneme čepice. Můžu říct, že to není dobrý nápad? Ale to nebylo ne. Že? Jednu lavinu, prosím. Vyhlašuju lavinové nebezpečí. Jo! Nejlepší den mého života. Teď se musíme soustředit, jde nám o čepice. Víš, co se stane, když je nezískáme? Nic. Budeme bez čepic. Což je stejné jako mít čepice, protože i bez nich si to užijeme. Ale jestli ji potřebuješ, máme 3 lžíce, zvládneme to. Jsi divná. Děkuju. Jak dlouho to děláte? Od pondělka. Zatím je to fajn. Učit je poslání, chápu, proč to chcete dělat. Ale já nechci učit. Dobře, tak proč děláte asistentku? Myslel jsem si, že je to první krok k učení. To je, jenom to není pro mě. Ocenila bych vaši pomoc. Emmy, co nejlepšího se ti přihodilo? Tahle lavina. Jaká nejlepší nemražená věc se ti dnes stala? Peka. I když nechcete být učitelka, už máte faninku. Vlastně spíš kamarádku. Jo, tati, jsme kamarádky. A třeba budu učit. Kdo ví, jen si oťukávám možnosti, dokud nedostuduju. Co studujete? Nejdřív jsem vystudovala anglickou literaturu. Jako moje manželka. Ona milovala Shakespeara. Měla vkus. Nic není dobré nebo špatné, tak to jen my hodnotíme. To mi pořád straší v hlavě. Což je ironie, když říká moc nepřemýšlej. Vážně bych si přála, abychom používali takový jazyk. Páni, jsem ohromen vašimi znalostmi. No, je mi 30 a ještě studuju. Přemýšlení je moje profese. To je špatně? Podle mého poradce. Život nám připravuje těžká rozhodnutí, tak bychom si měli užívat každé chvíle. Viď, Emmy, užívat si každého okamžiku. Ona je tak zakřiknutá, většina lidí neví, jak s ní má mluvit. Ale teď jen září, když je s vámi. Máte fajn dceru. To není moje zásluha, jenom se snažím nepokazit to, co dokázala její matka. Jde vám to dobře. Tak tohle je to nejlepší dětské odpoledne. Zvete si kamarády často? Ne, tohle bylo vlastně poprvé. Jak víte, že to bylo dobré? Myslím, že to prostě vím. No, na tohle jste vy profi. Dík. Už musíme s Emily domů, ale bavila se ohromně. Jo, chtěla jsem se zeptat na tu francouzštinu. Bylo to hezké. No, Emilina matka byla francouzská. A my chtěli, aby mluvila oběma jazyky, tak se na ní snaží mluvit francouzsky. Maggie by to tak chtěla. Pro Emily je to náš tajný jazyk. Takže díky. Beko. Není zač. Raz, 2, 3, 4. Krucinál. 4. Tak znovu. Dvojnásobek. Emily, zkusíš to? Ne? Dobře. Tak ještě jednou. 1, 2. Tati! Tati! To nic, to nic. To je dobrý, to nic. Jsem tady. Dobrý? Byl jsi pryč. Táta tě neopustí, to byl zlý sen. To je dobrý. Nejte? No ne, ahoj. Beko,
Co tu? Co tu? Dělám interaktivní mapu pro školní web. Už jste tu někdy byl? Můžu vás provést. Ovšem, když kreslíte mapu, už asi víte, kde všechno je, no. Tak se nezlobte. Slova si prostě přicházejí, nemůžu to ovládat. Moc mluvím. Nejdete pozdě? Proč si to myslíte? Běžela jste tak rychle, že nemůžete popadnout dech. Jo, tohle. Ne, jen jsem se chtěla proběhnout. Mám spoustu času. Moc se mi to líbilo. Mně taky. Emily mluví jen o vás. Takhle čilá nebyla, co... Už je to dlouho. Nechcete jít na výstavu? Jo. Nejhorší je, že kunsthistorik musí umění analyzovat. Mělo by se prožívat, ne analyzovat. Vy tohle studujete? Začala jsem literaturu. Pak to bylo umění, ale ty analýzy mě nebavily. Emily bere malování až moc vážně. Má to po mně a to mě trochu děsí. Když mi hoří termín, zapomenu na to, že si mám kreslení map užívat a jak je to vlastně skvělé. Takže když Emily vidí, jak jsem strašně vážný, tak mě napodobuje. Rád bych jí řekl, musíš si to užít, ale bez poučování. Tak to tátové říkají. Díky. Vy jste vystudoval mapování? Je to tak? Ne, geografii, ale umění miluju. Jako malý jsem pořád kreslil fantazijní světy, labyrinty a mapy. Byl jsem posedlý. Netušil jsem, že mě to uživí, ale tímhle to začalo. Zdá se mi, že vás to pořád baví. Jo, asi ano. Musím jít. Už když jsem běžela kolem vás, měla jsem zpoždění. No a... Co jít zítra na minigolf? Emily by vás ráda viděla. Další odpoledne? Jo. Jo, samozřejmě. Moc ráda. Dobře. To je pátá jamka v řadě. A je to... Bylo mi divný, že tě v pokladně znají jméno. Musíš umět prohrávat, tati. Bika nemůže za to, že je skvělá. Slyšel jsi to? Jsem skvělá. Otočím to a ještě vyhraju. Ale prosím tě, tebe porazím i poslepu. A teď vážně. Takže si nás schválně nechal vyhrávat? A teď to šoupneš do šestnáctky? Klidně. No, tak do toho. Ty to zvládneš, tati, to dáš! Tak ne. Opatrně. Tak co? Vidíš ho? Tak to jsou trestné body za vodu. Už to můžeš vzdát. Tohle nevzdám. Ani nevíš, jak to Emily prospívá. Děti mi říkali, že se jich straní. Posmívají se jí? Znáš děti, ne? Nemají rády, když je někdo jiný. Ale všechny ne. Emily se uzavřela, když její matce našli leukémii. Bylo jí 6, tak tomu nerozuměla, ale vyděsilo jí to. To je moc zlé. Když Maggie zemřela, vzal jsem je do poradny. Ale nenašli způsob, jak jí od toho smutku pomoct. Pokusil jsem se najít doktora, ale uzavřela se. Přestala mluvit. Nedáš si na čas? Nepřipadá mi to vhodné, abych teď chroupala na čas. Je pro mě těžké o tom mluvit, je to jednodušší, když slyším to křoupání. Tak v tom případě se přidám a začnu křoupat. Nejvíc mě trápí, že jsem ji neviděl plakat, co Maggie zemřela. Dala jsem jamku na jeden odpal! Dokážeš to znovu? Pojď, zkusíme to.
Slečno Howardová, co vaše diplomka? Moje diplomka? Ano, ta již ví, tak jste měla odevzdat už minulý týden. Už se rýsuje. Takže máte téma? Ne, ale v těchto dnech se ho snažím sformulovat. Sformulovat. A není to francouzsky prokrastinace? To ne, ale už jdu pozdě. Připravena na vesmírnou pouť? Nemůžeš jít s námi, tati? Už jsme o tom mluvili, rád bych šel, ale mám dnes práci. Ale ty si to s Bekou užiješ, jste kamarádky. Omlouvám se, ale už mi hoří termín. Děkuji, že jsi udělala čas. Přivedu ji za pár hodin. Půjdem? Pět, čtyři, tři, dva, jedna. Proč nemá Země prstenec jako Saturn? Možná si Saturn myslel, že není dost hezký, tak se vyzdobil. Ale Země je krásná i bez něj. Opravdu si to myslíš? Jasně. Každý ví, že moc tretek škodí. Pojď, jdeme dál. To je nová planeta? Ta je v jiné galaxii. Galaxii, kterou ještě nikdo nikdy neobjevil. To se mi líbí. Tak já tu tvoji galaxii namaluju. Víš, že když objevíš planetu, tak jí dáš jméno? Co takhle? Bektun. Moc hezké. Nebo možná Bupitur. Je to originální. To se mi líbí. Tímto nazývám planetu Bupiturem z galaxie Andromedy. Andromeda? Bezva. Zjistíme něco o skrytých tajemstvích. Dojdu pro sluchátka. Ahoj, dvoje, prosím. Díky. Díky. Emily? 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 Beko? Promiňte, neviděla jste tu holku, co byla se mnou? Emily? Neviděl někdo malou holku, co byla se mnou? Takhle velká. Beko! Beko! Neviděl jste malou holku? Byla tu se mnou, dlouhé blond vlasy. Musíte ji najít, musíte mi pomoct, najděte ji. Beko! Emily! Vidíš, už tě mám. Moc mě to mrzí. Jsi v pořádku. Nestalo se ti nic. Nevěděla jsem, kde jsi. To mě moc mrzí. Já o tobě taky nevěděla. Ale našli jsme se. Jak se cítíš? Tak jako splasklý balón. Moc mě to mrzí. V pořádku? Ano, je, ale bylo to trochu náročné. Hm.
Nedáš si se mnou kafe? Teď jsem ho uvařil. Ztratila jsem Emily. Cože? V planetáriu. Procházeli jsme výstavu a já se na vteřinu otočila a byla pryč, ale byla pryč jenom několik minut. Nic se jí nestalo, kromě toho, že se ztratila, což je hrozné. Chceš vědět, kolikrát se mi ztratil já? Pětkrát. Pětkrát. Děti se občas zaběhnou, jsou malé, zvědavé, prostě zmizí a hlavní je, že si našla. Možná si mi neměl dávat takovou zodpovědnost. Nejsem zrovna moc zodpovědný člověk. Ty jsi k sobě zbytečně tvrdá. Je v pořádku. A ty taky. To stačí. Už půjdu. Dobrou noc. Nemohla jsem ji najít. Říkala mi to. Ale nic se nestalo. Jsi doma? A Beku to celé moc mrzí. Nemám ráda, když lidi takhle mizí. To já taky ne. Ty nezmizíš, že ne, tati? Ne. V žádném případě. Budu tady pořád. Nikam neodejdu. Pojď sem. Možná psychologii dítěte nezvládá. Co když jsem Emily ublížila, když jsem ji ztratila? Teď už to přeháníš. Ne, citové trauma v době formování je celoživotní. Je to moc zodpovědné, neměli by mě pouštět k dětem. Tak už toho nech, nenechám tě to zase vzdát. Psychologie je tvůj hlavní obor a tak to zůstane. A ty máš k takovéhle práci vlohy, ať už si to přiznáš nebo ne, na tom nezáleží. Já to vidím a nedovolím ti zase vycouvat. Prostě se do toho pustíš a hotovo. Jasné? Odkdy jste tak drsní? A co jsem tě potkal, jsou s tebou samé trable. Nejdeš pozdě? Ano, jdu. Běž. Jsem tak ráda, že jsi tu. Jsem zvědavá, co chceš v tom obchodě dělat. Na mě se nedívej, to byl její nápad. Chtěla tě překvapit. Tati, ty tu počkej, my tě pak zavoláme. Necháme se teď upravit jako princezny. Ty nepotřebuješ žádné úpravy, jsi dokonalá taková, jaká jsi. Já chci být princezna, prosím, prosím. Dobře, asi to nepochopíš, ale princezna je jen ideál krásy vytvořený patriarchální společností, aby ženy udržel v podřízené roli. Maminka říkala, že krása ženy je uvnitř, ale že si to můžeme užít a být občas překrásné. Oh, tak jo. Ale proč jsem táta nesměl? Tohle nechci dělat s tátou. Tak pojďme být krásné. Já jsem netušila, že je to taková zábava stát se princeznou. Emmy? Kde jsi to vzala? Vzala jsem to bez dovolení. Ukradla jsi to. Tady v obchodě? Ne. Vzala jsem to tátovi ze skříně. To byl maminčin přívěsek. Tak. Říká, že jsem na to ještě malá, ale já ho nestratím, slibuju. Řekneš mu to? Řekni mu to sama. Ale on se na mě bude zlobit. Jestli ho chceš nosit, musíš mu říct, že jsi ho vzala. Nemyslíš? Jsme hotové, najdi si nás. Máš krásný šaty. Děkuju. Děkuju, tvoje jsou taky překrásný. Děkuju. Ta tvoje korunka je ze zlata. Halo? Pojď dál. Do města přijela královská rodina? A sem do obchodu? Já ti musím něco ukázat.
jsi mi to vzala bez dovolení ze skříně? Už jsme o tom mluvili, Emmy. Já vím, ale já jsem chtěla... Emmy, můžeš nás tu chvilku nechat? Nenapadlo tě, že musela sebrat veškerou odvahu. Vím, že nemám zkušenosti s výchovou, ale je moc těžké se přiznat k chybě. Mohl by ses jí zeptat, proč to vzala? A někdy ti důvod celou věc osvětlí. Nemyslíš? Emily, už se vrať. Proč jsi to vzala? Proč ses mě nezeptala? Já jsem se pokoušela, jenže jsem se bála, že řekneš ne a hodně jsem o tom přemýšlela. Já už ho můžu nosit. Emmy, chci, abys věděla, že se mnou můžeš mluvit o všem. A nikdy by ses neměla bát se mnou mluvit o čemkoliv, ano? Už jsi dost velká, abys ho mohla nosit. Ale musíš na něj dávat velký pozor. Děkuju! Ty jsi věděla úplně přesně, jak to řešit. Jak jsi to mohla vědět? Vím, jak děti přemýšlí. To máte u vás v paláci tolik dětí? Můžete se mi poklonit. No, Můžu Beku provést po domě? Nechceš pomoct tátovi? Ne, běžte, v kuchyni to zvládnu. Tak jdem. Tady maluju svoje obrázky. A tohle to jsou moje štětce. A tohle je tátův pokoj. A tohle je můj, pojď. To je moje postel. To jsou moje nejoblíbenější plyšáci. Jo, a tohle mi namaloval táta. A to je moje knihovna. Nechceš půjčit knížku? Tohle je maminka. Tohle mám nejradši. Jak je ti, Emmy? Na to jsem se neměla ptát. Tuhle otázku jsme vyřešili. Co to čteš? Králíček Sameťáček. Na tuhle knížku si vzpomínám. Můžu? Takže, týdny plynuly a malý králík byl stále odřenější a potrhanější. Ale chlapec ho miloval pořád stejně. Mazlil se s ním tak moc, až mu vypadaly všechny fousky a růžová ouška mu zešedivěla a hnědý kožíšek vybledl. Ale chlapci to nevadilo. Pro něj byl pořád nádherný. A na tom jediném králíkovi záleželo. Nevadilo mu, jak ho lidé vnímají. Protože byl díky kouzlu skutečný. A když jsi skutečný, na ošuntilosti nezáleží. A pak jednoho dne chlapec onemocněl. Jeho tváře jen hořely a mluvil ze spaní. Jeho tělíčko bylo tak rozpálené, až to králíka pálilo, když ho k sobě tiskl. Do dětského pokoje přišli divní lidé a světlo svítilo celou noc. A celou tu dobu tam králíček ležel. Nikdo ho pod peřinou neviděl a on se ani nehnul, protože se bál, že kdyby ho našli, mohli by ho odnést pryč a on věděl, že ho chlapec potřebuje. Beko, co se ti stalo? Maminka mi to četla, když jsem byla malá. Myslím, že mě na to připravovala, ale já jsem tomu nerozuměla. Maminka mi umřela. Stejně jako tobě. A moc mi chybí. Tak strašně moc. Někdy to na mě přijde, když to nečekám a pak jsem smutná. Tak jako teď jsi smutná? Jsem. Ale na tom není nic špatného. Není. Rozhodně ne. Můžeš si Sameťáčka půjčit, jestli chceš. Ne.
Měla bys ho mít u sebe. Takhle jíš vždycky? Poslední dobou ano. Mám hodně učení. Vlastně to není úplně pravda, ale instantní nudle jsou spíš zlozvyk. Je to snadné. To mi vyhovuje. Ty víš, jak to myslím. Instantní nudle jsou hlavně levné. Babička a děda mají skvělou chatu. Pojedeme tam na víkend. To je bezva. Tak pojď s námi. Může tati? Víkend to... To je moc dlouhá doba, Emily. A Becca říkala, že má moc učení. To mám, říkala jsem to. Ale tam bychom si to užili. Mohla by ses na dva dny uvolnit, viď? To je přesvědčivý důvod. Dobře. Jestli by Becca mohla jet, budu rád. Já! Emily okamžitě usnula. Zmohlo jí to. Bylo to příjemné. Příjemné je povídat si s někým dospělým. Fajn změna. Snad tím nemyslíš mě. Dospělost mě děsí. Pracuju většinou sám, anebo jsem s Emily, takže tohle je... Příjemné? Přesně. Příjemné. Kolikrát to slovo ještě řekneme? Asi ještě mockrát. Takže o té chatě. Já vám nechci brát váš ne, čas. Ne, to se neboj. Navíc moji rodiče budou nadšení, jaký pokrok udělala. Díky tobě. Tohle už vypadá jako rande. Ale to není. Samozřejmě. Teda proč by to mělo být rande? My dva a rande? Nechtěla jsem naznačit, že by rande s tebou měl být něco špatného. To ne, to by bylo... Příjemné? Příjemné, jo. První rande to je moje. Teprve ty další jsou problém. Z jakého důvodu? No... Víš, najednou ti dojde, že máš vztah a v tom nejsem moc dobrá. Takže obvykle to trvá půl roku. A proč? Nechme toho. Myslím, že se bojím závazků, protože život je nepředvídatelný. Nikdy nevíš, co přijde. Ale díky člověku, se kterým jsme, to pak není tak děsivé. Třeba jako to s Maggie. Stojí to za to. Mohl bys to mít i s někým jiným? Upřímně to já nevím. Snad ano. Myslím, že by si to přála. Tati! Tati! To nic, broučku. Něco se ti zdálo. Jsem tady. Promiň. Měla bych jít. Děkuju za večeři. Nebudeš to chtít slyšet, ale já to musím říct. Musíš začít pracovat na diplomce, Becco. Jsi tak nerozhodná. Začala jsem. Ne, vždy jsi byla nerozhodná, jinou tě ani neznám. Už mám i téma. Ty si musíš už vybrat. Co? Ty jsi... Vybrala téma? Budu psát o tom, jak děti zvládají smutek a jak jim dospělí nepomáhají zpracovávat emoce. Když Nate řekl, že Emily od smrti matky neplakala, napadlo mě, kolik dětí má problémy vypořádat se s traumatickým zážitkem. Musíme se naučit s takovými dětmi mluvit. Je neuvěřitelné, jak moc se Emily změnila, co jsme spolu. Jak přímo rozkvetla, vyšla ze své ulity. Moc mě to baví s ní být. Taky jsem si všiml, že trávíš hodně času s Natem, a to je... Já vám tady povídám o tématu a tohle je vaše reakce? Jenom jsem si všiml. Myslela jsem, že budete rád, že jsem si konečně vybrala. To jsem, jen chci, abys byla opatrná a moc, no víš, do té situace nezabředla.
Nezabředla jsem, co tím vlastně chcete říct? Chci říct jen, že se musíš soustředit na to, co je teď skutečně důležité. No a to je dopsat diplomku, konečně dostudovat a nestrácet čas flirtováním s chlapem, kterého neznáš. Přestaňte. Klukovi byste něco takového neřekl, tak toho prosím nechte. Beko! Můžu flirtovat a zároveň dopsat práci, to vám garantuju. Omlouvám se, nechtěl jsem ti naznačit, že se chováš neprofesionálně. Vy jste to řekl přímo. Jo, máš pravdu. To nebylo nutné. Já jenom chci, abys uspěla. Ve všem. To je celé. Já vím. To nic, nezlobím se. Tak moc. Ale teď musím pracovat, tak... No, zavolám za pár dní. Dobře. Právě jsem o tobě mluvila. Myslela jsem na tebe. Chci říct, co? Ahoj, Nejte. Ahoj, Beko. Ahoj, Nejte. To už jsem říkala. No, tak to zopakuj. Dvakrát to je roztomilý, třikrát trochu divný. No, když jsme se poznali, Emily říkala, že jsi divná. To měla pravdu a... Jak se má? Když jsme dnes přišli domů, vzala si princeznovské šaty. A moc na tebe vzpomínala. Taky se mi to líbilo. Ale to mi připomíná, víš, že jsi tady zapomněla bundu? A tak, kdybys ji potřebovala, přinesu ti. Myslíš, že ji budu potřebovat? Nerad bych, aby ti byla zima, protože zrovna nemáš bundu. Jasně. Tak mi ji přines. Udělám ti večeři. Dej mi hodinku. Dobře. To beru, tak zatím. Já jsem pozvala Nejta na večeři. Nevíš proč? Koukni ten binec. To nemůžu dopustit, co si jen o mě bude myslet. To je hrůzné. Uklidni se, to se zvládne. Řekla jsem mu, že uvařím. Vařit neumíš. Prostě to ze mě najednou vypadlo. Neboj se, to zvládneš. Můžu se zeptat, nikdy ti nevadilo, jak to tady vypadá? Proč tak najednou? Dřív jsem chodila s klukama, tohle je chlap. Potřebuje ženskou, která umí uklidit a uvařit. Jak to, že ještě nevaří? Když jsem to řekla, myslela jsem, jak to, že ještě nevaříš? Jdeš právě včas? Už mi začínala být zima. Věděl jsem, že ji budeš urgentně potřebovat. Tady. Díky. To vypadá báječně. To zuvařila jsem. Možná mi trochu pomohla sousedka a tím pomohla, chci říct, že to připravila celé, ale já jsem vybrala nádobí. Výběr talířů je ta nejdůležitější stránka. Všiml jsi, že spolu pořád jen jíme? Jsme jako v pořadech Julie Childové. Chceš se mnou dělat radši něco jiného? To je tedy otázka. Tak třeba bychom mohli jít do kina. Teda dneska ne, ale naplánujem to. Jo, plány. Ty jsou fajn. Jo. Takže si se mnou chceš něco naplánovat? Určitě jo. Jo. Dobře. Nemáš někdy pocit, že bys chtěla jít dopředu, ale nevíš, jak udělat první krok? Každý den svého života. Já taky. Vážně? Pro autora map by měl být první krok jednoduchý. Od toho mapy jsou, ne? Zobrazí neznámo. Bez problému nakreslím mapu pro jiné. Jen ne pro sebe. Protože stojíš uprostřed. Musíš poodstoupit, abys viděl, kam jít. Možná jo. Já už moc dlouho vězím na stejném místě. A zdá se mi, že ty taky. Tak nějak. Musím vystřídat holku na hlídání. Jasně, ovšem. No.
No, řekni Emily, že jí pozdravuju. Dobře. Měl jsem ženu, neměla mě ráda. Měl jsem druhou, měla kamaráda. Měl jsem třetí, měla čtyři děti. Měl jsem čtvrtou, měla hlavu dutou. Raz, dva, tři, čtyři. Kdo je další? Emily, zkusíš to? Tak to zkus! Měl jsem ženu, neměla mě ráda. Byla jsi skvělá, zkusila jsi to. A můžu si jít do třídy kreslit? Už to nechceš zkusit? Dobře, takže po škole pojedeme na chatu. Ahoj! Pojď ke mně! Babi! Chyběla jsi mi. Taky. Ahoj. Ahoj, jak se máte? Fajn. Tak to jsem rád. Beko, to jsou mý rodiče, Chuck a Essie. O, prosím, říkejte nám, babi a dědo, co se narodila Emily, nám nikdo jinak neřekne. A ze všech jmen, co jsem kdy měla, je babi moje nejoblíbenější. Pomůžu vám s tím. A, to nemusíte, já to zvládnu. Ten, díky komu je moje Emily tak šťastná, si svoje kufry nosit nemusí. No tak pojďte. Tak co, hrajete karty, jo? A v noci je tu zima, ale máme do svetru. Nemáte alergie? Já jsem alergická na všechno. Čerstvě vymačkaný. Děkuju. Nemáte zač. Emily? Ano? Pojď sem. Upekla jsem tvoje oblíbené sušenky. Můžeš si vzít jednu předvečer. Jo. Tak běž. Tak, Beko, pojďte dál, sedněte si. Takže odkud jste? Máte svou rodinu blízko, nebo... Může vydechnout, než ji přiměješ, aby ti všechno vyklopila? Neposmívej se, matce. Ale mě to nevadí. Vyrostla jsem v LA a vychovali mě prarodiče. Teď jsou na Floridě. V San Francisku chodím na vysokou. A kde jsou vaši rodiče? No, tátu jsem nepoznala a maminka umřela, když mi bylo 7. No, to je nám líto, Beko. Beko, nechceš se podívat na hry, co tu máme? Je tu snad úplně všechno. A večer budeme pozorovat padající hvězdy. Je tady vidět mnohem víc hvězd, než ve městě. Tak na to se už moc těším. A babi, věděla jsi, že když nesvítí měsíc, tak můžeš vidět až 10 000 hvězd? A 5 nejosvětlenějších planet. Dobrý, ne? Ano. Byli jsme v planetáriu. To tedy koukám. Bavte se. Emily je mnohem otevřenější, než když tu byla naposled. Vedle Becky září. Poprvé od Megyiny smrti. Věřím, že to zvládne. Ano, taky si myslím. Díky. A ty budeš spát tady. Nevadí ti, že jsi mě nechal pokoj? No, z téhle postele jsem vyrostl už 17. Vyrostli jsme na stejných knihách. Garp je skvělej. Ale Owen Mean je lepší. Samozřejmě. No, něco ti ukážu. Tady. Tohle je můj starý skicář. Aha, tak to jsou ty labyrinty. Páni, vážně tě to bralo? Možná ani nenajdeš východ. Většinu jsem kreslil se slepými uličkami. I bez východů jsou nádherné. A máš dvojku? Ne, lízni si. Dobře, tak jo. Poslyšte, my se před večeří projdeme. Přijdeme asi v 9. To začnou padat hvězdy. A co když žádné padat neuvidíme? Budeme pozorovat souhvězdí. Určitě nějaké pěkné najdeme. Ty jsi na řadě. Raj. Jo, jasně. Nemáš 10? Ne. Lízni si. Ale proč by piráti šli zakopat poklad až sem? Neříkal jsem, že to má logiku. Byl jsem malý. Až s Emily mi došlo, jak je dětské myšlení originální. Musel zbýt moc milý kluk. Ale poklad jsem nenašel. Chceš tím říct, že ho budeš dál hledat? To bys chtěl dělat? Ty toho nenecháš, že ne? Hele, jestli je tu pirátský poklad, tak do toho jdu. A Emily by měla jít taky. Každý máme třetinu. Něco ti ukážu.
forces on my side. Heaven and earth have finally aligned. Days are good. Páni. That's the way it should be. To je nádhera. You sprinkle stardust on my pillowcase. It's like a moonbeam brushed across my face. Nights are good, and that's the way it should be. You make me sing ooh, la la la. You make a girl go ooh, I'm in love, love. Did you see that shooting star tonight? Were you dancing by the same constellation? Jsi na řadě. Nemůžeš se divit, že tady chci trávit tolik času. Vidíš to? Nádhera. To vážně je. You make what doesn't matter fade to gray. To je mnohem lepší, než pusa na ucho. Musíme na to jít opatrně a nic neuspěchat. Nechci Emily vylekat. Takže kdyby... Jak jsme tady dlouho? Je asi půl desát. Už jsme měli s Emily pozorovat hvězdy. Moc mě to mrzí, Emmy. Nebylo to schválně. Nesledovali jsme čas. Oh. Jen jsme si s tátou povídali. Je to moje chyba, zlato. Můžeme za to oba. Jen jsme si potřebovali popovídat. Je to moje kamarádka, tati. Měla bych za ní jít. Ne, ona se zlobí na mě. Já jsem pitomec. Proč myslíš? Emily byla s tebou tak šťastná, myslel jsem, že jí nebude vadit, když ty a já. Ale takhle nesmím přemýšlet, nejde tu totiž jen o mě. My jsme dva. Možná bychom se měli po víkendu přestat na čas vídat. Jde hlavně o Emily. Měl bys za ní jít. Připravena na skvělý den? Hele, nechceš si promluvit o tom, co se stalo? Ne. Nechceš si jít s námi zaskákat? Ne, díky. To se tak snadno vzdáš? Nemáš jeden žaludek navíc na zmrzlinu? No mají krávy, tati, my nejsme krávy. To je pravda. Dobře, vzdávám se. Porazila nás lavina. Pořád ti chybí. Maminka? Každý den. Mě taky. Někdy zapomenu, že je pryč, a když si vzpomenu, tak mě to zase bolí. Ona navždy zůstane v našem srdci, to víš, ne? Chybí mi Becca. Ty už se nezlobíš, že nestihla ty hvězdy? Řekla, že jí to mrzí. Jo, mě to taky mrzí. A Becca je tvoje kamarádka. Vím, že jí máš ráda. Ty jí máš taky rád. To mám. Může být naše kamarádka. To bys chtěla? Můžeme jí zítra po škole někam pozvat. Zavoláš jí? Hned teď? No jasně. Třeba bude moct zůstat i na večeři. Takže já vím, že jsem nestihla ty padající hvězdy a chtěla bych ti to vynahradit. Nějaké máš u sebe v pokoji. Už se můžeš podívat. Ale...
tu žádné nevidím. Když něco nevidíme, neznamená to, že to není. Teta, to je nádhera. No páni. Tak až ti před spaním bude chybět maminka. Představ si, že je mezi těmi hvězdami a usmívá se na tebe. Protože ona na tebe pořád dává pozor. I když ji nevidíš. Děkuju, Beko. Zase kamarádky. Sava tu putu Marie avec Beka. No jsem palametno. Ne, merci. Ahoj. Takže teď, když mám povolení své dcery... Volám, abych tě oficiálně pozval na rande. Tady nej, mimochodem. Jako kdyby mě zvala na rande spousta další. Jsi chytrá, vtipná a hezká žena. Určitě na tebe spolužáci stojí frontu. Se spolužáky jsem randil, ale s tím je už teď konec. No tak počkej, takže ty dneska nechceš jít pařit na kolej Pi, Beta, Kappa, Gamma, Sigma, Delta ani Omega? Víc řeckých písmen neznáš? No, v podstatě ne. Nejte, já bych s tebou ráda večer šla, ale... Ne, neříkej, ale řekni... Ano, moje oblíbené slovo. Ano. Tak jo, to je bezva. Přijdu v 8. Vypadáš jako táta. Vypadáš jako ředitel školy. A nezlob tu, paní Anna? Neboj. No? Moc pěkný, tohle má šmrnc a je to elegantní. Je to sexy i slušný, rajcovní i šmrncovní. Šmrnc jsem řekla dvakrát, je to vystihující. Dobře, v tomhle to zvládnu. Už jsi s Nathanem byla několikrát, proč jsi nervózní? To já nevím. Už znám jeho rodiče, jeho dcera s tím souhlasí. Mám pocit, že to opravdu něco znamená. Nechápu, proč jsi mě přivedl sem na odvetu. Protože jsi mě porazila, nevěděl jsem, že jsi profík minigolfista. Tak budeme hrát s vyrovnanými silami. Říkala jsi, že mě porazíš i poslepu, takže? Dobře, beru. Zavažme to. Tak. Neškrtí to? Ne, dobrý. Teď si stoupni sem. Fajn. Nevidíš? Ne. Tady máš. Podrž si to. Můžu? Prosím. No to je vtip. Ty si ze mě děláš srandu. Co se stalo? Trefila ses jednou ranou poslep. To byl tvůj nápad. Co? Ty mě chceš trestat? Tak hrajem? Jasně. Jenom mě nevymáchej v jezírku. Nic ti neslibuju. Tady to máte. Thank you.
Teda, vy jste tady zase včas? Tenhle týden po třetí, slečno Howardová. To je určitě předzvěstí konce světa. Ne, pane, jen důkaz vašich pedagogických schopností. Naučila jste se pochlebovat? Nepochlebuju, je to tak? Možná. Jsem rád, že se tak snažíte, protože nevím, jestli mám tu větu dokončit. Nechci, abyste spichla. Zkuste to. Dokončete ji. Když se takhle snažíte, jste jeden z nejlepších studentů, Beko. Jsem moc rád, když vidím, že to berete vážně. Oh, vraťte se k práci. Doufám, že si to dneska užiješ. Dobře, tati. Tak jo. Ahoj. Pět, čtyři, tři, dva, jedna. Tak, Emmy, už jsi měla být v posteli. Skoč do pyžama. Ale když je to tak super, nemohla bych zůstat ještě chvíli? Na to jsem ti odpověděl už před půl hodinu. Teď už je čas. Je to opravdu fajn. Moc si to s vámi užívám. Jo, mám pocit, jako bychom... Je tu něco, o čem s tebou chci mluvit. Říkala jsi mi, že tvé vztahy nikdy netrvají déle než půl roku. To jsem řekla. Já to chápu. Vážně tomu rozumím. Ale já tě mám rád. Já tebe taky. A ten půl rok mě dost děsí. Nemůžu do toho jít, když by to mělo vydržet jen půl roku. No a taky na tebe nechci nějak tlačit. Ale nejde tu jen o nás dva. Já musím myslet na Emily. Tak musím vědět, jestli máš pocit, že můžeš bez důvodu za půl roku zmizet. Půjdeš mě uložit, Beko? No tak potom, běž. Psychologické dopady ztráty jednoho z rodičů. Tak, zachumlej se, v pořádku? A ty? Jasně. Jsi moje nejlepší kamarádka. Ty moje taky. Posuň se. Přemýšlela jsem o tom. Co je tohle? Ty jsi Emily využil? Ty jsi jen proměnila na psychologické termíny a psychohantýrku? Ne, ty to nechápeš. Psychologické dopady ztráty jednoho z rodičů. Jen tohle pro tebe Emily byla celou tu dobu objekt pozorování? Ne, ty to nechápeš. Já nikdy bych neudělala nic, co by Emily ublížilo. Kdyby jsi to celé přečetl... Přečetl jsem dost. Dejte, prosím, kdyby jsi lhala jenom mě, to by bylo jiné, ale ty jsi lhala Emily a to mě opravdu bolí. Vysvětlím ti to. Nechci žádné tvoje vysvětlení, Beko. Nech mě a mou dceru na pokoj. Nejte, ne, poslouchej, já to chci náš vztah, to všechno. Já ti neuteču. Ty čekáš, že ti budu věřit po tom, co jsi za mými zády napsala tohle o Emily, bez jejího vědomí? Prosím. Thank you.
Ty jsi to slyšela? Opravdu si to myslíš? Protože jsem zjistil, že... Víš, ona je vlastně doktorka a... Chtěla ti pomoct a to je dobře. Ale neřekla nám o něčem pravdu. Mrzí mě to, Emmy. Všechno jsem zkazila. To určitě není pravda. Ne, to je. Konečně jsem našla něco, na čem mi záleží. Zničila jsem to. Všechno jsem zkazila, Amber. Týdny plynuly a malý králík byl stále odřenější a potrhanější, ale chlapec ho miloval pořád stejně. Mazily se s ním tak moc, až mu vypadaly všechny fousky a jeho růžová ouška zašedivěla a hnědý kožíšek vyplyl. Já se moc omlouvám. Nechtěl jsem tě rozplakat, Emily. Na smutku není nic špatného. Mohla bych prosím být teď sama? Už o tom nechci mluvit, Amber. Já už nemůžu. Vloupání je kriminální čin. Tvá kamarádka Amber mě pustila. Já s vámi teď nemůžu mluvit. Ale já četl tvou práci, Beko, je vynikající. Všechny tohle svou prezentací ohromíš. Už ne. Já končím. Ne, to ti nedovolím. To na vás nezáleží. Skutečně? Víš, já tě... Podporoval během studia literatury, během studia umění. Podporoval jsem tě ve všem a viděl jsem taky, jak jsi našla sama sebe. Při práci s tou malou holkou. Pletete se. Jenom jsem všem ublížila. Ne. Tohle je tvoje cesta. Tohle máš dělat, Beko. Tohle cestou někam dojdeš. Díky tomuhle vyrosteš a budeš tím, kým máš být. Člověkem, kterým už jsi. Nate si myslí, že jsem Emilian studovala. A teď mě nenávidí. No, ty máš spoustu chyb, Beko, ale nejsi zbabělá. Víš, co řekl Mark Twain? Odvaha není absence strachu, je to schopnost toho překonat. Nějak takhle. Jsem pyšný na to, co jsi napsala. A jsem pyšný na tebe. Měla bys být taky. No, tak se těším na tu tvou prezentaci, Beko. Slib mi, že o tom budeš přemýšlet. Pan Williams? Jsem Walt Godfrey. Godfrey? Moje netes Amy učí Emily a já dělám Bece studijního poradce. Já s vámi nechci mluvit, pane Godfrey. Myslím, že jste to špatně pochopil, pane Williamsi. Měl byste dát Bece šanci, aby to vysvětlila. Ale já o to nestojím. Myslím, že ano, protože milujete svou dceru víc než cokoliv jiného a Beka přece pomohla Emily a Emily pomohla Bece víc, než si umíte představit. No a Beka bude zítra obhajovat to, co se naučila především. Je to pro ní důležité a já si myslím, měl byste tam být. A měl byste vzít Emily sebou. Vidíte?
To je obrázek vaší dcery. Nekreslila ho kvůli vám, ale protože to sama chtěla. No, těšilo mě. Máte krásnou zahradu. Dík, že jste přišli. Můj výzkum se zaměřil na psychologické dopady ztráty rodiče. Studovala jsem dívku, která po smrti matky přestala mluvit. Dívku, která se uzavřela před světem. Ztráta blízkého člověka je mnohem složitější, než si lidé myslí. Ztratit můžete klíče nebo tvář, ale ne člověka. Smrt není tak banální. O takové věci se jen těžko mluví. Zvlášť, když je vám 9 a nechcete přijmout neměnný fakt. Jste dívka, která... Dívka, která... No tak. Dívka v mé studii. Můj objekt. Jsem já. Nesmířila jsem se s matčinou smrtí. A tak jsem nedospěla. Vždy jsem si myslela, že abych mohla dospět, tak bych musela zapomenout. A to jsem nemohla. Tak jsem se soustředila na zábavu. Ale když se chcete jen bavit, nic nedotáhnete do konce. A za nějaký čas máte pocit, že vás život jen míjí. Ale pak jsem potkala Emily. Taky ztratila matku. A prožívá stejné věci jako já v jejím věku. Ale ona má podporu, jakou já jsem neměla. Lidé kolem ní ji milují, což její trable nezjednodušuje. Ale její přátelství mi ukázalo, že ona to zvládne. Já ji naučila bavit se a paradoxně ona mě jak být dospělá. Protože v 9 je moudřejší, než jsem já. Součástí dospívání je, že se o sebe dokážete postarat. A já už vím, jak na to. Promiňte, můžu mít otázku? Otázky se kladou až na konci, ale do toho. Chybíš mi. Jsi moje kamarádka a já bych chtěla vědět, přijdeš si se mnou hrát? Přijdu tolikrát, kolikrát chceš, pokud s tím tatínek souhlasí. Já nejsem proti. Chyběl jsi mi. Ty mě taky. Jsem na tebe hrdý. Víš, jaké slovo to nejlíp vyjádří? Ahoj. Ta nejlepší prezentace na celém světě. Tak zatím. Ahoj. No? Takže jestli do toho máme jít, tak k sobě musíme být upřímní. A já se vám teď musím k něčemu přiznat. Je pas français? Naprosto plně. Tak jestli si o mě budete povídat, budu vám rozumět. Ale bylo to roztomilé. Máš tolik škol, tak mě to mělo napadnout. Chodila jsem i na jazykovku. Bylo to moc pěkný. Opravdu? Nezajdeme si někam? Na zmrzku. Fajn. Jo! V českém znění účinkovali Lucie Štěpánková, Gustav Bubník, Pavel Šrom, Mariana Francová, Terezie Taberiová, Bohdan Tuma, Jana Postlerová, Jiří Valšuba, Petra Hobzová, Šárka Vondrová, Klára Nováková, Anna Nemčuková a další. Překlad Klára Hewitt. Zvuk Miloš Zajdl. Dialogy a režie Jitka Tošilová. Pro HBO vyrobilo VSI 2015.
Unaven.